Ahoj, zdravím vás u dalšího videa a dnešní video bude trošku navazovat na jedno z předchozích, a to konkrétně na video o netestované a veganské kosmetice, jelikož se mě budeme bavit o vlasech a já mimo jiné prozradím i pár tipů na nějakou cruelty free vlasovou kosmetiku. Takže moje vlasy. Začala bych takovou kratší historií. Když jsem byla malá, tak jsem měla vlasy až po zadek a úplně světle blondětý, ale jak jsem stárla, tak začaly tmavnout, nejdřív se mi v tom začaly dělat melíry, až pak úplně smavly a byla z toho taková špinavá blond, kterou můžete vidět třeba tady, jelikož mám teď trošku odrostly. V mojí kadeřnici se můj odstín strašně líbí, ale mně se prostě nelíbí vůbec, takže už jsem někdy ve 13 letech začala s barvením. Ve 13 jsem si obarvila patku na růžovo, ve 14 jsem potom přešla na modrou ofinu a v 15 na komplet černé vlasy, které jsem potom tady časem zase obohacovala o nějaké barvy. Ve 20 letech jsem se rozhodla zase pro změnu a nechala si vlasy ostříhat. Já jsem je měla někam tak jako, vlastně asi tak nějak jako je mám teď, asi přibližně, možná o kousíček jenom kratší. A nechala jsem si je teda ostříhat po ramena a nechala jsem si je obarvit na blond. Blond mi vydržela asi tak měsíc a pak jsem se po strašně dlouhý době, kdy jsem to chtěla, obarvila na modro. Moje první modrá barva byla Shocking Blue od Manic Panic a byla teda strašná. Vydržela pěkná asi tak 3 dny a pak se začala vymejvat a vypadalo to fakt hnusně, bylo to taky jako flekatý. Takže jsem začala hledat nějakou jinou modrou barvu, která by byla lepší. Ze všech těch modrých a fialových barev, které jsem měla, jsem byla nejspokojenější s touhletou. Je to Turquoise od Directions. Ta mi fakt vydržela třeba 3 týdny úplně jako krásná, nebyla teda třeba za ty 3 týdny už úplně zářivá, ale furt to vypadalo hezky a nemusel se ten člověk dobarvovat, takže stačilo třeba tak jednou za měsíc se prostě odbarvit a nabarvit. No a modrá jsem vlastně zůstala do podzimu minulého roku, kdy jsem se rozhodla, že zase půjdu na tmavou, jelikož mě ta modrá přestala trošičku bavit. No ale zrovna včera jsem se svojí kadeřnicí probírala můj nový střih a moji novou barvu, která nastane asi teď za 2 měsíce, takže už se teď strašně těším. Od historie přeskočíme dál, a to konkrétně přístrojům a hřebenům, které používám. Co se týče hřebenů, tak používám 3 a jsou to tyto. První je tady Tangle Teaser, který jsem si koupila kvůli keratinovým příčeskům, jelikož ty by se měly česat právě jenom Tangle Teaserem, abyste z toho zbytečně nevytrhávali vlasy. Pak tady mám taký obyčejný tupírovací hřebínek, který právě používám na tupírování. A nakonec tady mám obyčejný kartáč, který mám z DMK a používám ho taky na rozčesávání, spíše jenom jako svých vlasů nahoře a někdy na tupírování, když nestíhám. Přístroje na vlasy mám také 3, a to tyto. Začala bych tím nejstarším a nejvíce používaným, což je tady tato žehlička Remington. Tu mám asi tak od nějakých 16 let přibližně, takže třeba nějakých 7 let. Stála mě okolo 1000 a fakt má jako neskutečnou výdrž, mám ji fakt strašně dlouho a furt funguje úplně v pohodě. Další přístroj je tento Waystyle Mini, který jsem vyhrála v tombole na halloweenské party. Ten dělá takové vlnky. Podobné vlnky jsem měla třeba na focení slunou Thor, akorát, že tam to bylo dělané větším přístrojem než je tenhle. Ten byl asi tak jako 2x tak velký, takže dělal také jako větší vlny, zatímco to nadělá menší. Úplně často ho nepoužívám, spíš jenom jako jsem tam, když se mi nechce dělat s klasickýma vlnama, ale chci mít navlněný vlasy. Poslední přístroj je tato kulma, je to tedy od Roventy z řady Elite Model Look. Dostala jsem ji k Vánocům od sestry. Hrozně rychle se nahřeje, rychle i vychladne a vlny dělá pěkné, takže já jsem s ní určitě spokojená. Myslím si, že za ty peníze prostě si nemůžu stěžovat. Co se týče barev na vlasy, tak určitě musím zmínit Paula Mitchella, který má certifikát HCS, takže je úplně ten nejspolehlivější certifikát o netestovanosti. No ale nevýhodou Paula Mitchella je, že to je kadeřnická značka, takže ji seženete jenom v kadeřnictví, respektive jenom v kadeřnictví vám prostě nabarví vlasy s barvami Paula Mitchella a nekoupíte to nikde mimo jako v e-shopech nebo v drogerii. Pak je tady ještě Naturtint, který teda nemá, myslím snad, žádný certifikát o netestovanosti, ale měl by být netestovaný. No a pokud toužíte po modrých vlasech nebo třeba po růžových, tak pak doporučuju Directions a nebo Manic Panic. Konečně se přesuneme k produktům a začneme u stylingu. Já tady mám lak od Paula Mitchella, je to finální spray se silnou fixací Super Clean Extra. A původně tady stál 400 korun, ale já jsem ho koupila ve slevě za 300. Je tady trošičku dražší, ale zase je to fakt jako profesionální kadeřnická značka, která je kvalitní. Pokud byste chtěli o něco levnější lak, který má taky HCS certifikát, tak můžete zkusit Freemana. Jeden lak, co jako maximálně nedoporučuju, je lak od Alverde, který nemá žádný certifikát, nemá veganský složení, příšerně smrdí a vůbec nelakuje.
To bylo fakt jako prostě nejhorší kauf století, to jsem použila jednou a letěl do koše. Při mytí vlasů také používám produkty od Paula Mitchella, a to konkrétně tuto sadu Avapool. Tu mi koupil přítel k Vánocům a mohli jste ji vidět už ve videu právě o Vánocích. Stála 1500 a je v ní šampon, kondicionér a balzám. A je fakt maximálně úžasná. Já jsem předtím používala Alberta šampony, z kterých jsem měla hrozně suché a zacuchané vlasy. A po té době, co používám tuto sadu, tak fakt ty problémy zmizely a ty vlasy vypadají nádherně. Takže určitě můžu doporučit. Stejně jako jiné produkty od Paula Mitchella ji můžete koupit v Praze ve Zlatnické ulici v Hair Area. No a když jsme u té péče o vlasy, tak určitě ještě musím zmínit kokosový olej a dávám ho teda vždycky do vlhkých vlasů a jenom na konečky. Určitě ho nenanášejte až ke kořínkům a nenanášejte ho hodně, jelikož můžete skončit s pěkně masnou hlavou. No a můj úplně poslední tip pro péči o vlasy je Olaplex. Já teda o něm moc nevím, vím, že je to jakási molekula a když jsem byla naposledy na barvení, tak mi to kadeřnice dala do barvy a má to právě zlepšit kvalitu vlasů. Stálo to asi nějaké 200-300 navíc, jakoby k barvení. Myslím, že to určitě stojí za vyzkoušení. Kamarádka, co je kadeřnice, s tím má fakt dobré výsledky, tak se na to zkuste zeptat i té své. Co se týče značek vlasové kosmetiky na českém trhu, tak s vegan certifikátem můžete koupit například produkty značky Alverde či Lavera. S HCS certifikátem můžete zakoupit produkty značky Paula Mitchella, Manufaktury, Freemana, Desert Essence a nebo například Body Shop. A bez certifikátu je zde ještě značka Lush, která též nabízí vlasovou kosmetiku. No a to by bylo pro dnešek vše, já doufám, že se vám video líbilo a budu se těšit zase u dalšího. Ahoj!